Nazdar bando, já jsem Steak a vítám vás u nových 20 fotek. Před nějakou dobou se natočil video, který se vám hodně líbilo, protože to bylo o týpkovi, který úplně dokonale upravoval fotky ve Photoshopu a bylo to mega vtipný. Dneska se ale podíváme na pravej opak. Mrkneme se totiž na lidi, kteří to mysleli opravdu vážně, ale ve Photoshopu fakt neumějí. No a vznikly z toho tyhle skvosty. Pokud se vám líbí moje videa, budu zároveň moc rád, když tady hodíte odběr. Takže kámo, stačí se pojet dolů. Kliknu tam na odběr, jestli ho ještě nemá. Díky. OK, nečekal jsem, že hnedka ten první bude až takhle strašný. Co si ta holka asi myslela, že jí to reálně budou věřit? Vemte si, jak si tady zvětšila zadek, zvětšila si prsa, OK, chápu, mladý holky asi chtějí. Co nechápu, proč si zvětšila podpatky. To vypadá, že šlape do černý díry, ty vole. Tohle je tak hrozný. Mně přijde, že to je nějaký ten kult těch černošek, že prostě musí mít co největší zadek. OK, měli jsme tady ženský, teď tady zase máme chlapy. Teď si ty pazoury a hrudník hodně nafotoshopoval, ty vole. A ten druhý si tam daleko, že je hubenější, nebo já teďka nechápu, jestli jsou oba nebo jenom jeden. Ty vole, on to má i na profilovce. No nekecej, no nekecej. Mě by fakt zajímalo reálně, jestli si ty lidi myslejí, že jim to někdo sežere, jako doopravdy. Vypadá to, že ne, ale i tak je tady víc palců nahoru než vysmátých smajlíků. Mně musí být jasný, že lidi znají, ne? Vyjdeš ven a všichni vidí, jak vypadáš. Ať s tím buď to něco dělá, nebo ať se s tím smíří. Já se fakt líbí, jak je to kostičkovaný, že to ani nemohl vyhladit. Jo, možná fakt, jak si tady přidal tu pazouru, tak tohle z toho udělalo prostě hubenějšího. Já tohle ve Photoshopu nedělám, tak no, já tam moc ani neumím. Ale vy to můžete zkusit, že najdete nějakou moji fotku a zkusíte ji nějak vyfotoshopovat a pak mi to třeba hodíte do zpráv na Instagramu. To by bylo zajímavý video. Ale týpek mě přijde, že si tam prostě hodil úplně jinou ruku. Že to ani jako se nesnažil si zvětšit, zmenšit, prostě tam jebnul jinou ruku. Tak jako zdá se mi trošku nesymetrický, že? Jako myslím, že kdyby si na tuhle pazoru, tak bys potřeboval trošku jiný krk, hrudník, břicho i nohy. Ale vidíte, chytře udělal, že si přechod svojí ruky předělal hodinkama, aby to nikdo nepoznal. Mně to připomíná jednu epizodu z Ricka a Mortyho, kde Morty měl tu ruku namakanou. To tam taky k němu úplně krásně pasovalo. Trošku mi přijde, že ta noha nevypadá úplně zdravě. Ona ji má obráceně, ne? Oni ji vyphotoshopovali a Nart má tady a přitom ho mám i tady. What the fuck? Oh, nechtěl bych vidět tu nohu v reálu, pokud by to bylo skutečný. Každopádně vidíte, že nefotoshopujou jenom lidé, kteří si něco chtějí dát na své sociální sítě, ale zároveň i firmy. A že těch photoshopových failů je. Na to bychom se taky mohli někdy podívat. Tohle to je hrozný, ty vole, to si na to nemohl někdo dát bacha, že má tu nohu mít obráceně. To byl takový problém, tam prostě mít normální fotku. Mě upřímně zajímá, jako co si ten člověk řekl, který dělal design, že se na to kouknul a říkal: ne, tu nohu ve Photoshopu na Beach Pilates DVD, který absolutně nikoho nezajímá, musíme opravit, aby se to líp prodávalo, tak konec té nohy uděláme jiný. Jako, jakou ta ženská musela mít nohu, že jí tohle to museli vyphotoshopovat. Jak tam nesedí ani ten odstín barev. Ale aspoň proporčně to vypadá, že to má narovnaný správně, ale ty vole. Jak ještě má ty brejle a tváří se jako největší badass. Tadle asi úplně nedopadne, kámo, si myslím. Jestli na tohle zbalíš holku, na tuhle fotku, tak víte co? Možná si to i zaslouží, ty vole. Dá si tohle na Tinder, půjde s nějakou borkou ven a ona už asi pozná, že takhle nevypadá, ne? Po tou košilí. Pohraj si s těma hranama a bude to dobrý. Tohle je až strašidelný. To jsem úplně vidět nechtěl, ty vole. Ježišmarja. To je jako její obličej a cizí oči, aby to vypadalo, že je namalovaná, nebo to jsou její oči a cizí obličej. Taky vůbec netuším. Tohle je strašný. Já se toho normálně bojím, tyhle fotky. Já to reálně z toho mám musí kůži. Jdeme dál, já to ne, fakt tohle. Nevím proč, je to normální obyčejná fotka ve photoshopovaných očí, ale je mi z toho divně úplně, ale strašně divně. Já jsem v minulém životě musel něco extrémního zažít, že je mi z takovýhle fotky divně. Ježišmarja, mě někdo asi uhranul. Tenhle se s tím nesral vůbec, ale upřímně tady, já nevěřím tomu, že tohle někdo myslel vážně, já si myslím, že tohle je sranda, nebo v to aspoň pevně doufám. Aspoň, že mu k tomu lícují ty vlasy. Takhle nějak by vypadaly photoshopové fotky, kdybych to dělal já, upřímně. Asi takhle to umím. To je nádhera. Já si fakt myslím, že to je recese, protože já přesně tohle bych udělal a hodil si to na profilovku. Tohle se mi fakt jako líbí. Ne teda, že by se líbil ten chlap, ale to je jedno. Ty jo, takže buď to chodí s neviditelným chlapem, nebo se za něj stydí, nebo se rozešli, ale jí se strašně líbí z nějakého důvodu fotka u vozejku se skleničkama. Jiný důvod, proč by tohleto mělo vzniknout, fakt nevím. Proč se tam prostě nevyfotila sama, když chtěla být fotku s těma nádhernýma skleničkama v té parádní přepravce. Upřímně, já si tady reálně myslím, že se s ním buď to rozešla, nebo ten chlap prostě řekl: hele, víš co, já tam na té fotce být nebudu. Přece jen není to dobrý, když seš moje milenka, aby dávala fotky na sociálních sítích, když když mám někde rodinu a jsem na služební cestě. Asi tak. To víš, že jo. Já jsem doteď nepochopil, co mají všichni s tím flexením. Jakože, já už se to tady říkal miliardakrát, i ty kamarádi vědí, že tohle auto nemáš. Proč to tam dáváš? Proč se někdo snaží udělat dojem na ostatní? A proč se snaží udělat dojem fejkovejma věcma, který nemá? Ale OK, jako krásná fotka, hned bych ti věřil, že sedíš tak jako zvláště na té kapotě. Možná kdyby si stoupnul, tak bych ani neřekl, že se do toho auta vejdeš. A proč máš zutou botu? Proč máš zutou botu na té fotce? To je to, co mě trápí a chtěl bych vědět. Tahle ta fotka vyvolává daleko víc otázek než odpovědí. Nebylo by ty vole jednodušší jít ven a najít takový auto a vyfotit se s ním, než si řešit Photoshop se zutou botou? Nevím, třeba vy, co bydlíte v Praze, večer si vyjdete ven a budete tam mít miliardu krásných Mercedesů, borců, co dílují drogy. U nějakého se nenápadně vyfoťte a pak můžete flexit, že to je vaše kára. To je taková rada na ušetření času, abyste nemuseli ořezávat svoji fotku a pak ji dávat na tohle krásný BRZ-ko. Pan táta, ty vole, jak tam stojí, vyfocený ze zhora a on tam je jakoby položený, ani nevrhá stín. Ježíš, to je super, tohle má být jako, nevím, prokázání šéfovi, že týpek chodí do práce, já neumím tím jazykem, kterým to je napsaný. Vy, co umíte tím jazykem, přeložte mi to. Každopádně teďka si můžete vzít inspiraci, pokud chodíte do práce a šéf po vás chce nějaký důkaz, že jste tam byli. Hele, naučte se ve Photoshopu a máte to easy. Pak skončíte v práci a začnete se tomu Photoshopu věnovat naplno. Hoši, kámo, business plán jak debil. Tohle má být reklama, nebo se maminka či tatínek chtěli pochlubit na sociálních sítích, že mají idylickou rodinu, jezdí na piknik, poli, který se hnojí, nebo já nevím. Ale ty vole, počkej, ona to je, jo, já myslím, že to je vyfotoshopovaná jedna fotka, ale on tam někdo takhle vyphotoshopoval tu vosušku, nebo deku, sorry. A na to vyphotoshopoval ještě random lidi, teď tady má tu trávu. Ty vole, tak to je víc fotek najednou. Táta tady má krásně uřízlou hlavu, jsem si všimnul. Jedna část fotky je tahle ta máma s dvouma klukama a druhá část fotky je tenhle ten táta tady s dcerkou a klukem. Takže to jsou dohromady 4 fotky. Tak to asi nebude rodinná fotka, to bude asi reklamní fotka nějaká. Nevím teda na co, jestli máš reklamní fotku na deku, na piknik nebo na to pole. Každopádně taková rada pro firmy, které si říkají, udělám si to sám, vyjde mě to levnějc. No ono ne, vždycky levnějc znamená líp, no. Drtivý většině levnějc neznamená líp. Dámy a pánové, tohle je asi ta nejikoničtější fotka, kterou věřím, že jste viděli všichni. Tuhle tu fotku já už jsem viděl snad před ty vole 15 lety, ani nevím, jestli v té době existoval Photoshop, ale hoši, kamo, proč? Za prvý ty proporce, tady borcoj začíná, ty vole, to by musel až tady někde mít snad jako prsní svaly, ne? A že si borec jako řekne, jo, vypadá to dobře, jako ano, hezky jsi tam udělal tu mikinu, to jo, ale ono, když máš takovýhle pas, tak se to tam blbě dává, že? Každopádně, když se podíváte na ty jeho pazoury a na to, jak vypadá, tak myslíte si, že fakt věřil, že tomu někdo uvěří? Hej kámo, musíte mi taky vyfotoshopovat nějaký fotky, já se na to hrozně těším, co mi pošlete za výtvory, mě to fakt zajímá. Kámo, já jsem chtěl začít chodit do posilovny, ale víte co, já se radši v tom Photoshopu naučím, to bude na můj Instagram jednodušší. Tady se Turkish Airlines evidentně nepovedla nějaká fotka, protože tam chybí přední kola, takže to letadlo vlastně dá se říct, ale balancuje. To je dobrý, ne? Se vytvořil letadlo, co má vlastně místo kol nohy. A vypadá to jako taková slepička. To vypadá, že taky někdo spojil 3 fotky, že se mu nelíbilo, kde to Turkish Airlines letadlo bylo vyfocený, tak prostě tam vyphotoshopoval jinou runway, zapomněl na to, že si oříznul kola, pak tam bouchnul letušku a nádhera je na světě. Já bych řekl, že na ty reklamní fotky by se lidi měli dávat bacha a nechat si to radši zkontrolovat, no. 2, 4, 6, 8, 10. Ten pek? Kámo, tak tenhle se musí břišáky cvičit úplně v každém tréninku. To vypadá strašně divně. Mně teda přijde, že si tam trošku asi upravil i pazouru. Ty břišáky, ty jsou masakrální, no. To má minimálně 2 pupíky. Vypadá jak struhadlo na sejra, ty vole. Já jsem ale koukal a moc lidí nemá sixpack, ne? Jakože většinou ty svaly jsou 4 tam. U někoho jsem jich viděl 5, ale minimálně jsem viděl, že by někdo měl vyloženě sixpack. Je to možný, že se někdo narodí se 4, 5 a 6 svalama? Nebo tam je vždycky 6, akorát to někdo nedokáže vytrénovat na 6. Budu rád za odpověď do komentářů, protože nevím, ale je mi jasný, že asi 10 pack nemá nikdo. Kromě tohohle z toho borce samozřejmě. Ale jako vypadá, že cvičí, pokud to nemá na photoshopovaný všechno, ale to máš sem prostě, taková valcha. Vidíte, jak je ochočený ten lev, že ani nezautočí na tohle z toho borca. Ale aspoň ty vole trefil ty nohy a trefil tu ruku, že se to nafotoshopovalo aspoň nějakým způsobem takhle. Zbytek je teda hroznej, ale snaha byla. Sorry, že si furujou se svýma úsama, já půjdu do barvu teďka, ale chci se užít na poslední chvíli. Nevím, no, úplně bych se nechtěl si hladit lva. Vím, že jsou nějaký takovýhle služby, nevím, jestli v zoo. Vím, že v zahraničí to je, že tam jsou nějaký lvy a gepardi, že se můžete hladit. Tak příště, až půjdeš na dovču, tak si dělej opravdu fotku. fotku, kámo. Co to je? Co to je? Ne, kámo, ne. Kámo, jak asi muselo vypadat to photoshopování, když ten borec si tam postavil, vyfotil se a teď pomalu přidával ty svaly a říkal si, ještě. Ne, tohle ještě není moc, přidej ještě to trošku nafoukni, tak tohle, no možná ještě to trošku nafoukni. Mně to připomíná jeden film Liga výjimečných a tam byl doktor Jekyll a pan Hyde, jo? A on když vypil lektvar, tak vypadá podobně. Takže kámo, on není ve photoshopovaný, on si jenom vypil lektvar. Tak má tu malou hlavičku. Což já myslím, že kdyby někdo měl až, jako to samozřejmě nejde, jo? Ale kdyby někdo měl takovýhle svaly, tak jestli má v sobě 6 litrů krve, tak by umřel prostě, že by se mu neprokrvovalo to tělo. Hlavně by ušel 6 kroků a zadýchal by se jak prase. Hlavně, že má ty ruce až na zem skoro. A tahle borka není hloupá, ta je právě moudrá, protože nezapomněla ani na odraz v zrcadle a ten taky vyphotoshopovala. Já furt nechápu, proč až takhle jako do extrému, proč ne jenom trochu, ale až takhle, teď by si se mohl postavit talíř, ty vole, a stolovat. Asi jak žijeme v úplně jiný kultuře a zemi, tak jsem prostě nepochopil, proč to musí být jako 70 kg tuku na zadku. Vemte si, jak by to bylo, kdyby to bylo real. Teď by furt přepadávalo do zádu. Sice tady nezapomněla na zadek, ale tady trochu zapomněla na břicho. A nebo když ti na fotbal přijde málo lidí a potřebuješ si vyphotoshopovat publikum. Kámo, jako vem si, že jdeš na fotbal a potkáš tam dva svoje dvojníky. No ale jako na druhou stranu, kdyby dali pryč ty žlutý kolečka, tak by to možná i vypadalo jako reálně a člověk by si toho na první pohled nevšiml, že? Na druhou stranu, jestli to měla být fotka na plagát, tak asi chápu, že tam chtěli full house a plný publikum. Ale mohli to vyměnit a vyphotoshopovat tam víc různých, třeba i z jiných fotek, že to nemuseli mít všechno stejný. Zrovna si myslím právě, že u toho zábradlí je to tak jako hodně poznat, že kdyby tam byli prostě lidi, tak by nad tím nikdo ani nemafrokoval, ale lidi si řeknou, tyva, tam je troje zábradlí, to je nějaký divný. A u toho stojí furt ten stejný chlap a křičí ta stejná ženská, že jo. Každopádně, kdybyste chtěli víc 20 fotek ve photoshopech, tak se na to určitě můžeme příště taky podívat. Zároveň, jestli se na moje videa třeba občas díváte přídle, tak pořád ještě platí ta akce na ten Volt, na rozvoz jídla. Volt je po větších městech v České republice, stáhněte si apku a pak zadejte kód Steak. Dostanete 3x slevu 50 korun na jídlo, což myslím, že v dnešní době se každá ušetřená kačka hodí. Jak se říká, halíře dělej talíře, pak se za to třeba můžou koupit pěkný dárky na Vánoce. Tady ještě hozená fotka, kam máte zadávat ten slevový kód, tak budu moc rád, když ho využijete. Je to takovej můj hodně brzký předvánoční dárek vám. Tak jo, borci, já vám moc děkuju, že jste se podívali na tohleto videjko. Tady se určitě podívejte na další videjka a kdybyste mě chtěli podpořit, budu moc rád, když se připojíte k nám do členství. Kromě podpory, tak samozřejmě získáte i exkluzivní tajný obsah, jako je tajná série Retro, která už má skoro 80 dílů, zároveň tajný Q&A, různý behind the scenes a tak dále a tak dále. Kolonka připojit se pod videem nebo v popisku videa. Mějte se krásně a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!